Zdraví vás, Petrolec, tohle je pořád na férovku a se mnou ve studiu jako po každé politolog Jan Kubáček. Už jsem se vrátil, mám tady igelitky z Bědronky, plné endiaronů, takže přátelé, jsem připraven na další výhled, kdyby to náhodou bylo tak nějak trošku složitý, abych to řekl opisem, protože přiznám se, že porovnání polské a české politiky je hodně tristní. Ne, že by tam byly zlatější, diamantovější politici, ale strategicky uvažujou, taky kopou, jdou do sebe velmi ostře, a společnost je násobně rozdělenější, to my jsme proti tomu tady v pohodě a potkáme se stejně nakonec na dobrém pivě. A, a zanadáváme si na, na svět a politiky a tím se udobříme. To Polsko je násobně rozdělenější, ale na některé věci si prostě nenechají šáhnout, který vnímají jako aktuální národní zájem. My se no, asi o tom budeme bavit, ale fakt to bolí, bolí, no, bolí, bolí. Počkej, Polsko, ale co pak Madejra? Ty, ty jsi chodil po horách na Madejře a předpokládám, že, mimo že všude bylo hele. plno našeho světového lídra, premiéra Petra Fialy. Uh, – Čoče, bylo tam víc našich Čechů? Teda se ti ono nějak moc není v Česku, nebo takhle. Tam čekají, tam čekají, čekaj, Až čekajte čekaj, něco za Ukrajinu. Tak já jsem myslel, kde je, protože já si říkám, proč ta jeho vláda moc toho jako nestíhá tady a všude vidíme na kongresu ODS, Petr Fiál říkal v pondělí kávička v Bílém domě s Joe Bidenem, potom okamžitě letím do Bruselu, no ale ono, on byl na kávice s Joe Bidenem, ale v podstatě tam vystupoval za Ukrajinu víceméně a potom přelí do Bruselu a my jsme se záhy potom dozvěděli vlastně, že Česko se zdrželo hlasování, Znovu o další důležité věci a sice zateplování domů a a zákazů kotlů na fosilní paliva, který nás víceméně e, asi nemine. A já si proto říkám, co vlastně, čí premiér je Petr Fiala, protože v Česku je to tristní, ale v zahraničí, když, byl, když se mu teda splnil ten jeho sen a dostal se do Bílého domu, jako v podstatě téměř všichni jeho předchůdci v premiérské funkci, no tak poprvé jsme zažili to, že Petr Fiala všude mluvil o tom, o Ukrajině, že, že, tématem číslo jedna pro ně je Ukrajina, e, hájil zájmy Ukrajiny. E, dokonce jsem úplně, bych řekl, majstrštyk, že všichni premiéři a politici, světoví lídři, když přijedou někam na návštěvu, tak se potom chlubějí, když přijedou domů, kolik přivezli investic domů. Ale Petr Fiala to znovu i tohle otočil na ruby a v Americe se chlubil tím, kolik vyvezl českého kapitálu do Ameriky tak já se nedivím, že, že ten náš světový lídr vychází jako poslední nebo předposlední z těch opakovaných průzkumů agentury Morning Consult, ale ona už to vlastně není legrace, protože dlouho se vytýkalo Petru Fialovi, že prostě kašle na Česko, na domácí politiku. Je, jeho vláda je česká vláda, utrácí naše peníze, peníze Čechů a že se víc věnuje Ukrajině a Petr Fiala taky si začal tak stylizovat i díky našemu předsednictví Evropské unie druhému, tak se začal stylizovat sám do takového, do takové role světového lídra, všechny ty hodnoty a signály správní, který šíří po světě. No ale vidíme, že i v Bruselu vlastně ty výsledky jsou tristní, protože teď by bychom mohli začít migračním paktem, což je asi, bych řekl, největší atomovka, to je, kterou to je. kdy dokázala jakákoliv vláda hodit do, do domácí politiky. K tomu se hned dostaneme, protože... To, to jsme skutečně nezažili, aby nám takhle lhali dlouho a pak dokonce začali lhát proti sobě, že nám nelhali mm -hmm. a, a je, je jediný, vlastně kdo vlastně nakonec ještě jsem drží tu, tu původní linii lhaní, je minister vnitra Vít Rakušan, který teda ten, ten migrační pakt Několikrát odsouhlasil a přivezl do Česka, tak ten snad jediný zůstal hájit tu naší výjimku, která v tom paktu není, o, který, o kterou můžeme případně požádat, nemusí být schválena, může být schválena, budeme, musí, budeme o ní muset případně žádat každý rok znovu a tak dál. Ale co je bizár, největší a co je pro fialu vládu příznačné, je, že i o migračním paktu, který je vlastně takovým zásahem do, do suverenity národní, tak zástupci naší vlády se zdrží hlasování. A já to nechápu. A absolutně mlčí. Jo, já přidám ještě absolutně mlčí, protože ta taktika ani ryba, ani rák kdy já fakt začínám mít pocit, že máme ne premiéra České republiky, ale generálního tajemníka OSN, to zná jezdí světem, všichni si ho vyslechnou, poklepou si s ním rukou, mají z ní dobrý pocit a ještě lepší, když odletí, protože vědí, že jako v tu chvíli už nemusí nic a nyní jsou niči vázáni, tak ten model, že my teďka nestojíme na žádné zbarikát v rámci Evropské unie vede k tomu, že nás nebere ani jeden tábor, protože my za ty ústupky jsme si nic nevyjednali, tím, že nejsme stoupenci ani e, změny či odporu vůči změně, a to je úplně jedno, jestli se tam přidáme otázku Green Dealu a těch jednotlivých opatření s tím spojených, ať teďka přechod na kotle, což si mým chodem, a teplná čerpadla, což si prožívá, že jo, teďka Německo, stojí to neuvěřitelný peníze, dělá to tam obrovskou rebelii napříč německými domácnostmi, protože na ně najednou udeřila opravdu jako, jako velmi tvrdý zdražení a velké problémy. Uh, tak uh, zateplování je další záležitost s tím úzce spojená, kdy zase víme, že to už v podstatě bude vytvářet jenom komplikace a je to hlavně byrokraticky zběsilý. Uh, navíc my jsme jako velmi úžasně vždycky pomalí v tom čerpání těch evropských peněz. Uh, děláme si to papeštější papeže, byrokraticky komplikovaný, nepřehledný, do poslední chvíle nejistý, bude to i takhle. Zase se tam nepostavíme ani na jednu ze stran. U migračního paktu to naprosto Petře nechápe vůbec nikdo. Protože uh, když Vítra se takováš. Hele, ale mně <těk> i on přijde, že se vlastně v tom zvláštně topí. A on jediný, co udělal chytře, že, se, že si že si vylhal nějakou realitu, kterou neustále opakuje jako mantru, stojí si na ní, v podstatě je v tom nejvyprofilovanější, dokonce tak, že to i Evropskou komisi, kdy nám Evropská komisařka, pod kterou to spadá, vlastně dvakrát dala úplně odrozličný verdikt, že jo, s jedním verdiktem pracují piráti, s jedním starostové. Já myslím, že to je ale příznačný pro eurokomisařku. To... no, já myslím, že oni prostě nečekali, že jako česká vláda je takhle jako rozdělená a takhle chaotická a hlavně, že okolo toho tak klavíruje. Musím říct, že mě fascinuje, že zbytek vlády se tváří, že to není téma, že, že to je nějaká naše diskuzní upoutávka, že to je pseudotéma, který vůbec není důležitý, protože kdo ví, co bude za dva roky, no tam je přece nejzásadnější to, že ztrácíme svou suverenitu nad rozhodnutím, jak budeme přistupovat k naší ochraně hranic a jak budeme přistupovat k tomu, koho sem vpustíme či nevpustíme. Protože kouzlo šíleného je, že každý rok se bude licitovat o počty těch příchozích, případně o to, jak se vyplatíme. A v jakém množství, případně jakou formou. A ještě si řekněme, že se nebavíme o tom, že bychom vítali zdravotní sestry, lékaře, techniky, lidi ceněného nebo chybějícího know-how, sociální opatrovnice, opatrovníky. Ale tím, že to bude proces, který se bude jmenovat typu vybírání, jo, mě, mě trošku, já to přirozenám k, věd... k soutěžnímu kvízu, Jo, na začátku prostě jsou Italové, následuje Francie, Španělsko. Každopádně zatržená ještě není férovka a můžete ji poslouchat na platformě Gazety.com anebo Apple Podcastech a Spotify.